You enjoy 90 minutes, that's it, and we'll be back. Ty postavy jsou vlastně moje máma a můj táta, kteří jsou oba Moraváci z Napajedel z Jižní Moravy. Tak jsem chtěl, aby to hráli Moraváci taky. No a největší moravský herec je Bolek Polívka, že jo? Takže jsem ho automaticky oslovil jako prvního. Naštěstí se mu to líbilo. Já třema prstama, toto Hergot, to drží jak helvetská víra, toto. A s Alenou jsme to chvíli hledali, protože mě přišlo, že je hrozně mladá, že na postavu mojí maminky. Pak jsme ji trochu postaršili a hlavně, když jsme ji dali dohromady s Bolkem a viděli jsme, jak ona je malička a on obrovský a přitom ona bude ta silná a on bude jakoby ten slabý ve filmu, tak si to sedlo hrozně hezky. Já, mně se líbí tam, kde zrovna nejsem tedy, jak ona spadne do toho hrobu. Když někdo spadne předčasně do hrobu a teď se nemůže vyškrábat z toho hrobu. Tak mně to připadá taková krásná metafora života. I'd like to start with a few questions and then... Oh, no, no, a few questions, no, no. There's just a shopper question. Hop, do sebe, jako bez řečí.